Děti, oběti závažných trestných činů. Co můžeme udělat pro jejich bezpečí my a co policie? Obchod s kontroverzí a ne co všechno se dá dobře zpeněžit. 11. září po 13 letech v 13 příbězích. Je tu váš přehled týdne. Jsou tu Střepiny. Se opět hlásíme a já jsem ráda, že jste s námi. Přeji vám dobrý večer. Asi není nikdo, koho v uplynulém týdnu nezasáhla brutální vražda 9leté dívenky z Klášterce nad Ohří. Zemřela rukou svého příbuzného po brutálním znásilnění. Příběh strachu a bezmoci teď v 60 vteřinách. 4 dny trvalo objasnění zrůdné vraždy 9leté holčičky. Pro rodiče dětí z města, odkud pocházela, a konečně pro všechny rodiče malých dětí dost času na zamyšlení. Jak riskantní je nechat děti na ulici bez dozoru a děláme pro jejich bezpečí opravdu maximum? A nemohl by nám v tom třeba i někdo pomoci? To jsou otázky, které řešila Michaela Nová. Hostem Střepin je dnes večer sexuolog Petr Weiss. Pane profesore, dobrý večer. Dobrý večer. Nejdříve k tomu případu 9leté Elišky. Pachatelem tady byl tedy její příbuzný člověk, kterého znala. Překvapuje vás jako odborníka, že v něm rodina neodhalila ty jeho sklony? Ne. V té reportáži také zaznělo na konci, jak funguje v takových případech praxe ve Spojených státech. Slyšeli jsme tam vašeho kolegu. V podstatě myslíte si, že by byla přijatelná i u nás? Doporučoval byste jí? Děkuji za rozhovor. Díky, že jste byl hostem Střepin. Nasledanou. Život kolem nás má naštěstí i kladné hrdiny a jejich činy nemusí zrovna spasit svět. Pan Martin Jelemnický zachránil tento týden v lese psa, kterého tam někdo nechal s ovázanou tlamou. Bez jeho pomoci by zvíře nejspíš zemřelo. A pro nás je hrdinou, protože mu zjevně není lhostejné, co se kolem něj děje. Brněnský městský soud ve středu osvobodil trojici mužů z nakladatelství Guide Media, kteří čelili obžalobě za vydání knihy Adolf Hitler Projevy. Podle ní měla propagovat nacismus, za což hrozí u nás až 10leté vězení. Podle některých odborníků je kniha problematická především v tom, že projevy vůdce nejsou zasazeny do kontextu. Nakladatelům ale o kontext nešlo. Šlo o profit, stejně jako mnohým jiným. Obchod s kontroverzí v reportáži Báry Divišové. 11. září 2001 zažil západní svět šok, ze kterého se dosud nevzpamatoval a pravděpodobně nikdy nevzpamatuje. Po 13 letech zpracoval Michal Kratochvíl 13 příběhů, které s útokem na dvojčata úzce souvisí. Z dnešních Střepin je to vše, ale už teď pro vás chystáme další. Nenechte si je ujít. Těším se na shledanou přesně za týden.